Zase vás zdravím já Dan. Jo, zase jsem to já. Takže rozpustit, protože teď jdu něco dělat. Takže na začátek bych vás chtěl, kdo jsou noví v tom klanu a koukali jsem teď to video, přivítat. Au. Nechci. Takže tady my jsme CSKD, Čekoslovák. Kings, já to nepřečtu. Jazyky čeština, chromatina, moto. Téma to spolu, popis. Welcome to Czech Kings, only for CZ and CG players. Kontaktujte nás na odblitz czg@gmail.com. Line, jdečko na lineu, Den je Bůh. YouTube kanál Czech Kings CZK. Facebook skupina. Twitter si nezaložil. Ach jo. Akademiku že taky ne. Strategický evoluce je Laser Drive. To jsem docela rád jako. Pravidla za takní sebe přisypívat do zaspování. Za C. Nemluvit vulgárně. Za D. Rád v chatě s lidmi v klanu. To bude to já neplním, protože já nevím jak. Aktivita 5. Průměrně bitev 1053. Vítězství 46 a 71%. Průměrné poškození, což mám hlavně já. To takovéhle číslo 637 a my jsme průměrná úroveň 3,8. To nevím, jestli dobrý bude. Pak naše zásobování. Máme vyzkoumanou zatím nejvíc dvojku. Teď se nám dělá trojka. Se počítám, že to nikdo nejsem já. Já jsem tu. Dva 2000 zkušeností jsem to. Skoro mám tady toho už. Jo? Já osobní přístup. No jinak. Jestli si nevíte, jaké přispívá do zásobování, tak stačí normálně bojovat sám nebo s lidmi v chatu. Ne v chatu, ale chatu prostě. Ale s lidmi z klanu, jo? Můj osobní přístup. Tady. Vidíte to? Co dobrý, ne? Já bych potřeboval... Nevím na co. No. Personál jsme sice plný, ale... Čum ty na... Takový tu je nůbů. 225 bitev, 174, 157, 155, 99, petapade, vole. 189, další petapade, 125, 272, no to je vše. Vidíte? To jsou prostě lidi, kteří to ani nehrajou. Tyhle, kde mi ty můjte už dát zpátky toho velitele, teda toho zastupce velitele, ty vole. Ach jo. Zabavám ty bonusy, co jsou to vůbec? Co pěkná slovička. 5%, ne, nezájem.
No. Promluvil jsem to zbytečně 5-6 minut. Teď se dostáváme k tomu, jak budu bojovat. Vezmu se to tady. KV2. Protože to nikdy neprodám a nekoupím si za to. A jsou to KV1S tady, jo. Protože ještě ve slevě. Takže já se dneska hodlám na ně vydělat. Začnu tím, že tady prdem ty taky s nima vůbec nejezdím. Jo. S tím taky vůbec nejezdím. Scheiße. Takže kávečko, jdeme na to. A on co dobrý tým. Štve ta VK30 bude ta VK30 celé na D. Krumbel. Panzer 3, Panzer 4, Panzer 3, 4. Normálně odrazem. Se tím byče sdělám. Damage to má maximálně skoro 1000. A 1000 damage. Tak to má nabíjení půl minuty. Hello, nebude jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže jeden bude tu. Teďka tu kampěj. Ty by nemohl klíknout nějaký animálka trefit do munice, si ani já nevím, kde ji mám. Jaj. Dobré, ty vás v pohodě. Šukra se 309. Pásovec. Já se tím ještě vlastní pás. No. Tam ne. Jo. No víc to? Taky hekři určitě, ty vole, jaký hekři skurvený. Ten se tu pěkně drandí. Volvat. Ty vole. Tomu týpku to spadlo.